nešťastná, co si teď s tebou ale počnu? Městské brány už jsou dávno zavřené, o tom si uvažovala? Co si ty počneš se mnou? Ty se mnou? Já žádnou chůvu nepotřebuji, jamníku. Už nejsem malá holka. Bez tak to ale žádní čerti nebudou. Nejspíš se tam zatoulal nějaký vandrák nebo žebrák umazaný blátem a mlynář jen ztratil hlavu. Navíc si byl pěkně opilý, Matěj tě neměl nechat odejít samotného.